Scházíme se tady dneska na poslední u příležitosti slavnostního vyřazení ne už maturantů a studentů, ale absolventů gymnázia ve Velkém Meziříči. A tady tento slavnostní akt bude spojen s thank you.
studentů, dobrých absolventů, gymnázií, není nikdy dost. Jsem rád, že dnešní odpolední už přidáváme druhou várku takových mladých lidí. Konkrétně vám to řekne za chvíli pan profesor Přízní, ale jsou to desítky úspěšných a mladých lidí. Vás na to mají i ty vyučující a zejména podpora z rodin od rodičů. Pan předseda maturitní třídy, to je vedlejší, tam řekl zajímavou myšlenku, kterou bych se vám nazývá tady, jak jste opadli. Můžete s tím souhlasit, nemusíte, ale výsledek máte. V životě už tomu tak být nemusí. Ty zkoušky, které budete skládat, nebo rozhodnutí, která budete činit, tak někdy někdy si budete myslet, že jste udělali dobře a člověk zjistí, že to nebylo ono, anebo naopak. A co je horší, někdy se nedozvíte, jestli jste učinili dobře nebo špatně, dobré nebo špatné rozhodnutí. Získáváte dnes tedy maturitu, zkoušku dospělosti a možná si položím otázku, čemu je to dobré. Tak samozřejmě k tomu, že je to podmínka nutná pro vstup na vysokou školu, abyste mohli se dále vzdělávat, ale maturita nebo vzdělání na gymnáziu, já si myslím, opakuji, by mělo být něco víc, získání nějaké úzké kvalifikace. Člověk by měl získat rozhled, poučení, aby lépe mluvil o sobě, přírodě. Mějte se moc krásně a kdyby nám to chtěl někdo vědět, kolik je hodin.
předávám pro 12. Mějte se moc hezky a shledanou. Tady 12 studentů, kteří šli do slova a do písmene z vlastní knížky na trh, protože maturita z výtvarky znamená recepty otázek A, B jako všude, plus seminární práci, plus tohle to tady nahoře na půdě. Takže to pro mě bylo dost náročné. Téma, které dostali, které já jsem vybírala, protože ty osmleté učím od primy a tady ty čtyřleté od toho prvního ročníku, tak jsem si dovolila zase tedy jak už 20 let, protože upozorňuji, že to 20. půda ve střed trhy, kde jsou nějaké předpokládání návaznosti oni. Takže se do toho pustili s verbou a vytvořili tuhle tu půdu. Takže já vás teď půdou provedu, protože ona má svoji návaznost a jenom lehce naznačím slovně. Oni obhajovali velmi krásně a musím jenom říct, že jak chtěla sdělit, že my, nikdo z nás není roku bílého očerného. Všichni na chvíli zůstáváme tam či onde. Nic v životě není černobílé. Vždycky se objeví, co má negativa, co má pozitiva a my musíme hledat. A přecházíme. Od prvních krůčků, tam je to 16-měsíční dítě, jeho ťapinky, až po dospělá chodidla, je vlastně povídání o našem životě od začátku až do konce. Jak jdeme a hledáme, co je pozitivní a negativní a zvažujeme. A máme přitom anděle. Nahoře, napravo je ten padlý anděl, diabolos, protože se mi